65 000. Po třetí pro číslo 81 příkladů, prosím. Gratuluji. Zázrak. Doslova tak popisují výtěžek 18. ročníku dobročinné aukce zástupci Mikulovského denního stacionáře pro klienty s mentálním a zdravotním postižením Bilikulum. Ta se konala 1. prosincovou sobotu ve velkém sále tamního zámku. Vydražit se podařilo věci za více než 1 000 000 korun a roční rozpočet stacionáře se tak dostal do nezáporných hodnot. Jak jste spokojený s průběhem dnešního večera? Tak já úplně úžasný. Jo. Jenom je škoda, že opravdu hodně lidí onemocnělo. To mě trošku mrzí, že fakt tady nemůžou být s náma a prožít tu nádhernou atmosféru, která tady je, ale zatím je to super. Bilikulum je důležitou součástí života všech svých klientů. Toho si je vědomá také starostka města Jitka Sobotková. Bilikulum působí v Mikulově už 21 let a já si toho opravdu strašně moc vážím, protože tento zapsaný spolek poskytuje opravdu služby klientům, kteří to v životě neměli tak jednoduché a lehké jako spousta z nás. Takže opravdu jsem moc ráda, že všichni klienti, kteří zde působí, tak se o ně skvěle stará tým pana Maláska. Právě ona poskytla záštitu letošnímu ročníku aukce, který opět překonal veškerá očekávání a přestože to zpočátku vypadalo, že kvůli vysoké nemocnosti hostů se částky, za které se jednotlivé sety vydražily, nemohou vyšplhat příliš vysoko, opak byl pravdou. Já jsem coby starostka Mikulova poskytla tady tomu charitativnímu večeru svou záštitu a je to pro mě čest, protože opravdu si velmi vážím práce, kterou Bilikulum pro svoje klienty i pro jejich rodiny dělá a všem přeji, aby se jim dařilo. A tento adventní čas je opravdu ten správný čas na to, aby ti, kteří přišli na charitativní akci, otevřeli svá srdce i peněženky a přispěli tak na správnou a dobrou věc. V průběhu odpoledne se dražilo 33 setů, které obsahovaly zajímavá vína, obrazy, poukazy na nejrůznější služby či zážitky, sošky, keramiku a mnoho dalších věcí. Vyvolávací cena každého setu začínala na 3 000, mnoho z nich ale skončilo v řádech 10 000. Co pro vás znamená dnešní večer? No, tak je to setkání s krásnými lidmi, s příjemnými přáteli. Setkáváme se tady už mnoho let, takřka 15 nebo dokonce 18, takže dnešní setkání je opět příležitost přispět dobré věci. A dobré věci, která je adresovaná lidem a víme, že je dobře využita. Účastníte se pokaždé? Účastním se pokaždé a Petr Malásek, můžu říct, můj přítel, který se dobře stará o tento problém a umí ty peníze zúročit. Proto sem chodíme. A účastníte se i jiných akcí Bilikula? Účastníme se i jiných akcí Bilikula s mojí paní, která bohužel tady dneska není, ale i tak se účastníme jiných charitativních akcí, nejenom Bilikula. Chystáte se také dražit? Proto jsem tady. Jsou tady zajímavé, krásné věci i zajímavé obrazy a počkám si na ně a těším se. A co máte vyhlídlého? Tak mám tady vyhlídlý harlekina od pana Stojáka, což je krásná věc. Už mám od něho jeden obraz a vidím, že to jde nahoru kvalitou, tak na to se těším. Sedmička 4 000, 5 000, 6 000, 7 000, 8 000, 29, 8 000, 9 000, 10 000 pro 99 a Do aukce se zapojil také sám ředitel Bilikula Petr Malásek, kterému se také dařilo, i když ne tak, jak doufal. Podařil jsem pouze jeden set zatím. Chtěl jsem i jeden ještě, ten byl teda úžasný, ale bohužel teda nakonec se vydražil za hodně moje možností, za 65 000. No tak ale to je skvělé, ne? Je, určitě, úžasný je to. A máte políčeno ještě na něco dalšího? Jako mám. Přiznám se, je tam úžasný obraz Tondy Stojáka, akademického malíře, který nám každý rok vlastně dává nějaký obraz a tentokrát je to harlekín s Kolumbínou a opravdu je to obraz, který má mnoho set tisíc hodnotů. My mu budeme mít vyvolávací cenu 100 000, tak jsem zvědavej. No už vím, že teda 3 držitele mají na tento obraz zálusk, tak uvidíme. No. Myslíte, že máte šanci? Myslím, že ne. Připravit tak slavnostní akci, jakou dobročinná aukce na zámku bezesporu je, není jen tak. Podílí se na ní většina zaměstnanců i klientů stacionáře, jejichž díla byla velkou součástí dražby. Kolik je zatím práce přichystat takový večer? No tak samozřejmě takový večer, takovou aukci, když ji děláme už po 18., tak je to velice náročné a připravujeme to de facto celý rok. Nejnáročnější jsou ty obrazy od těch našich klientů, kdy teda opravdu celý rok se snaží něco vyrobit, něco namalovat a potom vlastně, abychom tady mohli vydražit. No a samozřejmě i v průběhu roku děvčata se snaží zhánět sponzorsky různý komponenty do toho, i tady do toho stánku nádherného.
protože jak víte, každá korunka je drahá. Mezi jednotlivými částmi aukce zahrála k tanci i poslechu One Man Band a v předsálí si mohli návštěvníci akce zakoupit některé z mnoha krásných výrobků klientů stacionáře, především s vánoční tématikou. A co jste si připravili tady do stánku? Tak tady do stánku to bylo nejlepší se ptát děvčat, protože opravdu každý rok je úplně něco jiného. Aby když přijdou vlastně ti rodiče a hodně si taky kupují, hodně dárky na Vánoce, už jsou zvyklí, už jsou i objednávky přes internet, takže už jsme některé expedovali, stačí se podívat, fakt jsou to nádherné věci, vždycky s něčím novým přijdou, že i já se stačím divit. A kdo vám dělal to výborné občerstvení? Výborné občerstvení nám dělá vlastně Bob Urbánek, tady z Mikulova, Mike Volařík a vlastně květinářství u Rosničky Petra Poulová. Plus samozřejmě další, kteří tam dávají ovoce, zeleninu, jo, jich tam ještě spousta. Tak jak... Vedení Bilikula už mělo před samotnou akcí jasno v tom, kam vybrané peníze poputují letos. Díky tomu, že jsme teda děvčatům přidali na mzdách, aby aspoň trošičku, neříkám, že máme teda to, co tvrdí samozřejmě v televizi, to určitě ne, ale aspoň trochu jsme holkám přidali, takže na dofinancování vlastně těch mezd a toho provozu, co nám ještě chybí do konce roku. No. To je od vás hezké, to určitě ocení všichni. Já doufám, ale myslím si, že jo, jako když děvčatům předávám, vždycky osobně jim předávám výplatní lístek, tak a děláme jako malou supervizi, tak opravdu vždycky děkujou, takže, nebo teďka už půl roku, tak uvidíme. Výtěžek aukce ohromil také starostku Jitku Sobotkovou. Já jsem z toho úplně nadšená, kolik lidí se vlastně do té aukce zapojuje a když si vzpomínám na první aukci, která byla před 18 lety, tak to opravdu bylo takové pozvolné, ale teď po těch letech se z toho stala, troufám si říct, jedna z nejprestižnějších společenských i kulturních akcí. Malá šance pro 11. Ne, 24 000 je pro číslo 19. Blahopřeji vám.